podívat se do pravěkých časů, které známe například z ilustrací Zdeňka Buriana, se teď mohou zájemci v pražském Triloparku. Expozice zve na poutavý výklad vystudovaných paleontologů a na modely pravěkých živočichů v životní velikosti. Obecně se dá říct, že se skládá z dvou částí. V jedné části je poměrně rozmanitá, rozsáhlá výstava modelů, jak ta zvířata pravěká vypadala, když byla živá. Je to doplněné o skameněliny, aby návštěvníci viděli, a jak to teď vlastně nacházíme, v jaké podobě, jaké pozůstatky. A vlastně celá ta část, celá ta výstava je lektorovaná, tak jako stavěná na míru spíš dětem, spíš jako menším dětem, aby to děti bavilo, aby si z toho odnesli i školkový děti a zároveň, aby to bavilo i dospělí. Ve druhé části výstavy si pak mohou zejména ti mladší vyzkoušet vyrobit odlitky trilobitů a dalších podobných tvorů, kteří v této době žili. Máme tam dílničky, kde si vyzkouší, jak se preparují skameněliny, třeba trilobiti, můžou si tam taky odlít nějaký skameněliny, takže si odnesou a taky si tam můžou barvit. Odkryjou si dinosauří kostru, vyzkouší si, co ten paleontolog všecko musí absolvovat předtím, než to tady takhle pěkně uvidějí, než to tady mají takhle pěkně naservírovaný. V současnosti se Trilopark rozšiřuje o nové exponáty a do budoucna by se chtěl ještě o něco rozšířit také prostorově. Teď máme super nové věci, nové exponáty. A Radek, můj triloparťák, s ním jsme vlastně Trilopark zakládali, tak přivezl kostru plesiosaura 3metrovou. Letos k ní dokoupili lebku, takže tady bude vystavený 3metrový plesiosaurus. Mořský plas, který tady žil v době dinosaurů, a to bude opravdu pecka. Rádi bychom třeba tady přistavili ještě patro v rámci dílniček a přidali nějaké nové aktivity, protože už máme zkušenost, že takhle ty naše dílničky, takže to baví děti tady asi nejvíc, že se odnesou 30 cm dinosauří lebku a že se tady vytvoří malé odlitky a zkusí si práci malých preparátorů a odkryjí si 3metrovou dinosauří kostru. To si myslím, že je takový největší tahák, takže ty aktivity bychom do budoucna rádi ještě rozšířili. Pro veřejnost je prozatím otevřeno hlavně o víkendech. Přes týden totiž Trilopark slouží pro děti z mateřských škol. Veškeré informace jsou zveřejněny na stránkách www.trilopark.eu.